Takže začneme u takových jako obvyklých, řekněme, banalit, že vlastně víme, co je buddhismus, že jo. Tam to máte napsáno, že to je nějaký filozofický systém, je často považovaný za náboženství, jako sice jako existenci Bohu jako ani nějak zvlášť nepopírá, ani nějak, jako respektive samozřejmě vystupují v těch sutrách, ale jako nezakládají na tom, jako bohové jsou stejnou součástí tady toho světa jako každý jiný. A v pozadí jsou hory neznámého původu. Já jsem to říkal, že prostě právě to prolinání mezi těma Himalajama a jako tím a tou klimatickou krizi vlastně jakoby je takový hezký, ono vlastně jakoby jedna z teorií, proč vlastně začali lidi konečně řešit jako klimatickou krizi, byla ta, že Tibeťány si všimli, že se jim prostě jakoby tájou ti ledovce a už se neobnovují, jo? Takže jako oni na to zírali, si říkali, jako jak je to možné, když prostě nám dědečkovi vyprávěli, že to se jako nikdy jako nerostalo a najednou, že jo, prostě, takže jako začali trošku jakoby alarmovat ti ostatní a skutečně některé nápadné podobnosti jako mezi, řekněme, klimatickým hnutím a nějakýma buddhistickýma jakoby hodnotama, souvislostma tady jsou, ale jako nebudeme na nich zakládat. Budeme zakládat jako na nějakých abstrakcích, řekněme, jo? To znamená na těch základech té filozofie, toho světového názoru. Jak říkám, jako já se snažím používat ten buddhismus jako vyloženě jakoby ten kognitivní nástroj, takový model, který nám ledacos pomůže objasnit. Nicméně, jak říkám, je to napsáno, že jako je to jeden z možných jakoby, jo, nástrojů, který nemusí hodit na všechny. Jeho výhoda je z mého hlediska v tom, že je praktický. Jo? To znamená, že vlastně můžeme mluvit samozřejmě o nějakých čistě metafyzických věcech, které tam na začátku existence buddhismu jako v té Indii byly a byly velice sofistikovaně propracovány. Nicméně jako Buddha sám říkal, že to není podstata jeho učení, jeho podstatou je právě pomoct jako cítícím bytostem od utrpení obecně, jak to formuloval on. Takže vlastně ta slavné podobenství o šípu, jo? Že vlastně jako ve chvíli, když vidíme člověka zasaženého šípem, není důležité prostě v tu chvíli zjišťovat, jako z čeho je ten šíp vyroben, kdo ho vystřelil, jak daleko stál, prostě z čeho měl vyrobený ten luk a tak dále. Ale prostě vytrhnout ten šíp, jo? A pomoct tomu člověku. Takže jako i v této metaforické podobě o sobě mluvil Buddha jakožto o lékaři. Co se týče vyloženě lidí, kteří už jako se věnují nějakému ekologickému aktivismu, proč vlastně ten buddhismus pro ně prospěšný může být? No, protože jako on jim dává takový trošku rozměr, bych řekl, jednak duchovní samozřejmě, protože spousta lidí jako má za to, že vlastně jako klimatické hnutí nemá žádný duchovní základ, jo? Jako, což je samozřejmě nesmysl a myslím, že určitě ho má nepochybně v těch veškerých jakoby, New Age jakoby, hnutích z 60. let a ke kterým samozřejmě buddhismus patřil. A jako ono to jako vůbec, že jo, já myslím, takhle, já jsem vymyslel tuhle přednášku poté, co jsem se zúčastnil setkání takzvané ty regenerativní kultury, což je takové jako to, co nás dělají na podporu a teď jako jsem si všiml toho fenoménu, že si ti lidi jako začali stěžovat, jako oni, když vidí ty klimatické změny, jo, a kam to spěje, tak mají z toho ten pocit toho jakoby environmentálního žálu, jo, že strašně jako tím trpějí a až dobře, ono to nevadí, jako, ale pokud začíná to být kontraproduktivně, pokud je prostě jako zasáhne prostě životní, třeba už jako řeknou prostě, tak nemá smysl nic dělat, jo, prostě ženský si řeknou, nemá smysl ani rodit děti prostě do toho prostě jakoby světa a tak dále, což je, to já myslím, to já už považuji jako za trošku přehnaný a si myslím, že právě buddhismus může pomoct v takových jakoby situacích. Jo, takže tam to máte taky napsáno, že abychom byli opravdu psychicky fit Jo, takže kdybychom měli nějaké otázky, k tomu přejdeme na konci. Není nás naštěstí tolik, abychom museli používat jako ti XR gesta, ale kdo ví, že jo. My jsme na to tam zvykli, že jo. Prostě jestli to znáte všichni, že jo. Tohle je souhlas, nesouhlas, chci mluvit, mám velice něco důležitého říct, mám nějakou technickou poznámku, věcnou chybu, mluvčí zabal to. Takže když uvidím, že všichni děláte tohle gesto, to srdíčko, tak pochopím, že se přednáška povedla. Ano, že už jako to stačí na to. Tak, takže ty základy buddhismu. Já teďka jsem v procesu čtení takové knihy, která se jmenuje Analytical Buddhism. Není to úplně jakoby buddhismus pro
nebo takhle. Je to buddhismus ze západní perspektivy, z perspektivy západní filozofie, nicméně já tady nejsem od toho, abych to vykládal, protože filozof nejsem. Já to jenom maximálně zjednoduším opravdu z toho hlediska praktického, z té praktické nutnosti, řekněme, tady a teď něco začít dělat pro planetu a pro vývoj společnosti. Takže 4 vznešené pravdy. Určitě víte, slyšeli jste o tom. První vznešená pravda, toto je utrpení. Co je utrpení? Slovo ducha má řadu překladů. Nejedná se vyloženě o utrpení, nebo nejenom teda o utrpení fyzické, ale i utrpení psychické. A utrpení pochopené jako nesnás, jako neschopnost dojít spokojenosti, naplnění a těchto z těch věcí. To znamená, že vlastně zase, dneska mě napadl dobrý příměr, použiju ho znovu. Myslím, že Schopenhauer říkal, že vlastně, že člověk se pochybuje mezi nějakým problémem, trablema a nedostatkem, řekněme, a nudou, jo? To znamená, že vlastně celý život se snaží bojovat proti nedostatku. Jakmile to překoná, tak začne se nudit, takže vlastně začíná ten pohyb jako zpátky. A to právě jakoby, chci právě říct, že ducha obsahuje obojí tady z toho, jo? To znamená, že vlastně jak takové to jakoby tedium vitae, takzvaný, jakoby nuda z toho života, neschopnost právě prožívat věci prostě natolik intenzivně, jako prostě v první moment a tak dále. To je taky svým způsobem ducha. Jak říkal Robert Wright, jeden z takových známých amerických lidí, teďka má vyjít v češtině jeho knížka Proč má buddhismus pravdu? On předtím už jako získal Pulitzerovu cenu za nějaký jiný úplně knihy na jiné témata. Tak on říká, že vlastně nejbuddhističtější písnička ve světě je I can get no satisfaction. Jo? Takže ta ducha svým způsobem je vlastně celá o tom. Takže to je to utrpení, které nás služuje. Všichni cítící bytosti to mají. Jo? Takže druhá vznešená pravda, existuje příčina utrpení, jo? Že to není jenom tak, prostě těch příčin jako záleží na tom, podle které školy to budeme jakoby vysvětlovat. Jo? Tam jsou množství. Třeba v Zenu, v Tribunové sutře je napsáno, že příčin utrpení je 84 000. Není to nicméně přesné číslo, je to metafora jenom v čínštině jazykové, jo? Která znamená hodně. Jo? Prostě. A nebo taky oni občas říkají 10 000 věcí. To znamená, že nemyslí 10 000, ale myslí hodně. Takže jako příčin je prostě bezpočet a podle různých filozofických tradic v rámci toho samotného buddhismu to může být jako různě interpretováno. Třeba existuje takzvaný řetěz závislého vznikání. To je v některých školách je to 12 stupňů, v některých 36. Je to vlastně, jak souvisí naše nevědomost, jakoby souvisí s tím, že vlastně nejsme schopni dosáhnout spásy a vlastně se narodíme znovu. Jo? To znamená vlastně, jak naše nevědomost způsobuje špatnou karmu, když to tak řeknu, jakoby hodně zjednodušeně, ale fakt ten řetěz je poměrně sofistikovaný. Zrození jako takový, ano, je považováno prostě za, jo, to je takový existenciální rys jako v tom buddhismu, že jako každý, kdo se zrodil, vlastně zná, co je dukkha. Touha, tanha neboli tršna v sanskrtu. To je, nebo anglicky se tomu říká craving, to je vlastně bážení, to je nějaké vložení toužení, to je taky jedno ze základních příčin. No a pak tam existují nějaký 3 jedy, o kterých budeme mluvit podrobněji. To jsou takový ty nejmarkantnější zašpinění mysli, takzvané kleša, se jim říká. Ale to jsou všechno prostě, to jsou jenom jako vysvětlivky k tomu, že to utrpení příčinu skutečně má. Jo? To není, že prostě jako, že to je nějaká dánost prostě, jo. Což potvrzuje ta třetí pravda, že existuje zároveň, jak existuje příčina, tak existuje i zánik utrpení. Jo? A to znamená, že je možný. Jo? To znamená, že buddhismus, který je nahlížený často jako pesimistické učení, vůbec není pesimistický, ba naopak je celý o tom, jak se toho utrpení zbavit. A vyloženě výhoda člověka v jeho pozici je v tom, že právě zrozený jako člověk, on je v té správné jakoby míře je schopen poznat, řekněme, jak má zkušenost jak těch bohů, tak těch zvířat, jo, i těch jako nižších bytostí. To znamená, že vlastně on zná dostatečnou míru prostě radosti i utrpení na to, aby prostě aby to vůbec vnímal jako problém. Jo? Protože jako zvířata například, jako, oni sice je považováno, že trpějí, i když jako zenoví buddhisti říkají, že samozřejmě mají budovskou podstátu, ale jejich utrpení je v tom, že si to neuvědomují, že jo? Nemají prostě na to kognitivně nějaký dispozice a vlastně tím pádem nejsou schopni se vyvíjet duchovně dál, jo? Jedině cestou přes zrození
v lidském těle. Bohové naopak, nebo polobohové, oni jakoby teoreticky, jakoby, pokud tam teda jsou, tak oni prostě jako se mají naopak příliš dobře, jo, na to, aby vůbec se zabývali něčím jako nějakého utrpení. I když samozřejmě Buddovi se povedlo nějaký bohy konvertovat. Takže jo, ale prostě lidi jsme prostě v nejlepší pozici k tomu, abychom s tím něco udělali, to znamená jak s vlastním utrpením, tak s utrpením i těch jiných. A vlastně v tom je obrovský lidský štěstí, jo, že vlastně ten člověk jakoby má výjimečnou příležitost, prostě obrovskou šanci, prostě, aby toho svého lidského zrození použil. Respektive takhle se to vysvětlovalo jako v staré Indii prostě tím hinduistům. Jo? Jako my to můžeme vnímat jakkoliv, ale myslím, že jako výsledek je stejný. Prostě příležitost je tady a teď. Takže. A čtvrtá značená pravda, vlastně, co je tím vysvobozením, co je ta cesta vedoucí k zániku utrpení. Ten zánik utrpení můžeme interpretovat jak nirvánu nebo nibbánu, v Páli můžeme to právě interpretovat jako osvobození, což vlastně nibbána je, ale na to osvobození je ještě jiný termín sanský, takže vlastně ta cesta existuje a samozřejmě jakoby Buddha říkal, že to je právě ta buddhistická cesta, jo? Ta správná cesta, osmidilná stezka, takzvaná, ke který pak ještě dojdeme následující. Takže proč ten jakoby základní jakoby buddhistický jakoby koncept toho světu, jakožto utrpení té existence, z který je třeba někam se dostat a tak dále. Proč on je vlastně jakoby teďka najednou se začal hodit prostě na tu naši současnou situaci? No právě proto, že jsme jako dospěli v tom vývoji ty civilizace právě do takového stavu, že vlastně už vnímáme tím meze, jo? Prostě to znamená toho našeho vývoje, toho našeho pokroku a tak dále, respektive někteří možná vnímali už dřív nebo předpověděli, ale jako faktem je, že teďka to naše utrpení začíná být, řekněme, příliš hmatatelné a evidentní, že na to, jako abychom už to dál jako popírali. Teda ne všichni si to myslí, dokonce ne všichni buddhisty se to myslí. Teďka se mi dostalo přes víkend nějakého reakce na Facebooku od nějakého českého buddhisty, který už léta žije v Austrálii jako v emigraci, který prostě samozřejmě říká, ježiš, to je úplný nesmysl a tak dále. Všechna ta klimatická to. Ale to musím říct, že to je jediný člověk, kterého za to dobu jsem jako takhle jako potkal s tím názorem. No a jsem chtěl říct, že vlastně ta naše situace opravdu připomíná situaci toho hořícího domu, což není náhoda, to je metafora, která tak se jmenuje ta první knížka, myslím, jakoby Grety Thunberg, jakože House on Fire, ale jde o to, že to je vlastně Buddhova jakoby metafora, kterou on použil v jednom z proslovů, a to ještě v takovém jakoby, řekněme, v takovém jakoby posměváčném trošku tónu, jo, ve smyslu, že prostě lidi prostě jsou pošitili, jo, protože jako oni si ani nevšímají, že žijou jakoby v hořícím domě, jo, oni se jako věnují těm svým věcem jako a vůbec jako nevědí, že vlastně, že ta existence je primárně o tom utrpení. Což vlastně také se náravně nějakou podivu hodí na tu naši situaci, protože spousta že lidí to popírá, ty problémy, které máme dnes, a je to opravdu jako, no, o to víc, myslím, jako má smysl trošku se nad tím zamyslet i z toho buddhistického hlediska. Jo, jak jsem mluvil o tom environmentálním žálu, jako zase z hlediska buddhismu to je jako není nic překvapivého, respektive to je jeden jako z jakoby takových druhů, řekněme, toho všeobecného žálu existenciálního, do té všeobecné znepokojenosti, jo. Jakože vlastně jako vidíme-li, že prostě jako co se děje dnes, tak buddhista řekne, no tak a co jste chtěli, co jste čekali, že jo, jako nežijeme v tom nejlepším světu. Takže to myslím ani nemá cenu rozebírat, pojďme k dalšímu. Mě teď jenom napadá, že vlastně to se dá říct teda, že ty lidi, kteří to popírají, klimatickou krizi, tak do určitý míry, jako a teď nechci jako generalizovat, ale že vlastně jsou to lidi, kteří mají strach, že by to, co by jakoby vlastně znamenalo přiznat si tu krizi, by pak znamenalo, že oni už by nadále nemohli vlastně uspokojovat ty své touhy. Ano, nemohli by žít jako v té iluzi, že všechno je fajn, jako jo, prostě minimálně. Že oni vlastně, oni trpí, aniž by to věděli, tím, že vlastně
nechtějí si to připouštět. Uspokojovat ty své touhy Ano, a ano, teď jim ano. vlastně řekneš, že to ani nejde vlastně uspokojit jejich touhy. no, a oni to cože? odmítají, no. Teď oni to dělají každý večer, že jo, jako v hospodě, ale jako, jak je to možné, že? Ano, je to svým způsobem jako radikální, jako ano, je to určitě to nejde pod vousy spoustě lidí, ale my jsme měli, že jo, tu zkušenost teďka s tou hladovkou, jo, prostě sex art, že jsme seděli jako venku na tom Andělu a spousta lidí prostě, že jo, chodila kolem a tam jako ty případy, o kterých teďka mluvíš, tam to bylo prostě úplně fantastické, jako taková přehlídka, úplně krásná těch jako popíračů a úplně těch jako pošetilých jako argumentů, které si tam uváděli, jo, prostě. No to je. Tak, pojďme dál. Já jsem to jako pojmal jako takovou pyramidu, jo, která jakoby od čtyřky jakoby jde dolů, jo. Takže jako teď od čtyřky, od těch čtyřek smyšlených práv, my přijdeme k jedné z těch teorií, která se jmenuje teorie o třech jedech, neboli poštěněných myslech. To je vlastně, 3 jedy jsou jednou z základních příčin, proč my vlastně nemůžeme si uvědomit vlastně to, co se s námi děje a vlastně, který nám jako v tom zabraňují. To jsou následující. Poblouznění, delusion nebo ignorance se tomu říká, prostě jako nesprávné uchopení situace. Prostě nevíme ve skutečnosti to, co se děje a nechceme vědět, jak správně tady podotkla Míša. Tak. A pak druhý jed, to je ta chamtivost. To má co dělat s tím naším samozřejmě životním způsobem a s tou představou, že vlastně obzvlášť teda na západě, nebo takovou, řekněme, já jako nechci nikoho diskriminovat, ale můžu si to dovolit. Ne, jako s tou, řekněme, s tou představou, které vlastně ty agrární civilizace, že vloženě jakoby, že ten růst je možný, že vlastně jakoby, jakmile jsme získali od nějakým zázrakem od těch bohů prostě, jo, prostě jsme zjistili, že lze rozmnožit prostě jedno zrně prostě tam do zrníčko do z těch obrovských, jo, a nakrmit celou ves, tak najednou prostě jsme získali pocit, že tohle vlastně je smyslem existence a že vlastně že jinak jako to není možné. Jo. Což jako se ukazuje, že až teď to začne haprovat. Jo. A my na to nejsme připraveni na takovou situaci. My fakt věříme, že prostě ten náš lidský aby všechno prostě vyřeší veškeré problémy a že se s tím takzvaně poperem a jako nemusí to tak být. Takže a pak samozřejmě nenávist. Nenávist, hatred nebo aversion, nebo jak to mám říct, jako to je taky komplexní pojem, vlastně, to je vlastně jakoby neschopnost, nebo taky se mluví ještě o tribalismu takzvaném, jo, prostě to je takový evolučně vyvinutý smysl pro skupinu, že vlastně jako my vlastně musíme, nebo jak se říká, základem politiky je dilema jako my versus oni, jo, to znamená, že vlastně jako tato diskriminace je nutná pro nás, abychom mohli nějakým způsobem fungovat, abychom jako vybírali, jo, kdo je s náma a kdo je proti nám. Jo. Takže to je další z těch jedů, to znamená, že my vlastně nadhodnocujeme výkony lidí, kteří prostě patří k nám a jakoby vůbec nevnímáme to, co dělají, nebo jako podhodnocujeme obráceně tí, který vnímáme jako nepřátelé. Jako, proto, abychom je vnímali jako nepřátelé, stačí opravdu málo, aby byli nějak odlišné, aby prostě s námi nesouhlasili a tak dále. Takže jsme jako předpojatí, i to tam patří do ty aversion. Takže, no a teďka já vždycky říkám, že ta zajímavá paralela jako v těch požadavcích XR, že vlastně XR jako má velice obecné požadavky, jo? Někomu jako připadá, jo? Přestože jakoby v každém jednotlivých jako případech těch zemích jako mají konkrétní věci, ale obecně, že jo, tato jako mezinárodní hnutí, ono vlastně jako mají takové velice tři požadavky, které komu připadají, že jsou naprosto jako od věci, že jsou nesmyslné, jako třeba tell the truth, jo, takový hezký act now a beyond politics, to znamená jako beyond politics znamená vytvoření jakoby občanského shromáždění, ve kterém by lidi řešili klimatické otázky. No, jenže když se na to podíváte z hlediska buddhismu, ono vůbec není od věci tyhle požadavky. Jako oni naopak, oni míří opravdu na jádro těch 3 jedů, protože každý z těch požadavků se po svém pokouší překonat tyhle jedy. Jo? To znamená, například tell the truth je evidentně zaměřený proti delusion a proti ignorance. To jako vlastně tam dole, to, co je napsáno, to jsou takové citáty ze slibu Bodhisattva, to teďka tam nebudeme jít, ale to jako to navazuje na určitý jiný jakoby
už další zákruty ty buddhistické filozofie. Ale my zůstaneme u toho, jo. To znamená, že prostě tell the truth, to znamená přestaňme si lhát, prostě přestaňme si nalhávat, prostě, že všechno je fajn a že, jak říkal Míša, prostě všichni jako naplňujeme své touhy. To tak není prostě, jo. Jako ten náš životní způsob o tom není. Jako je to spíš o ničení a vytvoření utrpení. Jo. I když možná myslíme, že levou rukou vytváříme nějakou prostě jako zničení touhy, ale právou okamžitě tím pádem jako vytváříme utrpení. Act Now je samozřejmě proti chamtivosti. Proč? Protože v dnešní době konání jako konání může mít formu také nekonání. Jo? To znamená, že prostě ve chvíli, když většina lidí prostě si to uvědomí a začne se nějakým způsobem omezovat, jo? Především jakoby ve spotřebě, jo? A v těch jako v sobeckých nějakých věcech. Takže tohle i bude právě ten jeden z druhů prostě toho aktu. Jo? To znamená, samozřejmě ještě má to jiný rozměr pro aktivisty a tak dále, ale tohle se o tom budeme mluvit potom. No a Beyond Politics logicky prostě pracuje s tou stranickostí, to znamená s tou neschopností přijmout jiný názor, ke kterému dopředu už jako máme odsouzený, jako že prostě s tím jako nebudeme souhlasit, že to ani nemá cenu. Přestože samozřejmě to musí být překonáno. Proč? Protože jako klimatická krize se týká úplně všech a jako bude-li k tomu nutno, aby konsenzus byl vytvořený v důsledku překonání politiky, tak musí být i ta politika, jak ji známe tradičně, jo, to znamená takzvaná ta zastupitelská demokracie. I ta musí být svým způsobem překonána a může nastoupit něco, jako je třeba přímá demokracie, jo, jako například ty občanské shromáždění a tak dále, aspoň teda v některých otázkách, jo, třeba jako klimatická. Ale v rámci těch občanských shromáždění by prostě fungovalo nějaký opravdu jiný jakoby etos, jo, než ten, který je politický. Protože jako v rámci parlamentu a takových těch věcí prostě, že nejsou lidi schopni dohodnout, a jsou-li schopni dohodnout, tak na jediné věci, jo, to jsou peníze, jo, a prospěch. Takže jako tohle myslím, že XR také by rádo změnilo a není to vůbec náhoda, že to tam v těch požadavcích je. Takže teďka od 3 přejdeme k tím cestám. Člověk, já to nahlížím z hlediska takového člověka, který by jako chtěl, jo, prostě s tím něco dělat, který by rád jako to a aby rád opravdu změnil prostě ten svůj postoj. A tady máme jakoby, buddhismus nabízí prostě 2 cesty, 2 způsoby. První je to, o čem jsme mluvili, ta osmitelná stezka. Ta je dost komplikovaná, to je vlastně jako celá buddhistická etika je tom obsazena. Mluví se o správném, že jo, tady. Já jsem schválně vybral ti neutra, aby oni všichni jakoby na sebe, oni jsou různé překlády, jakoby ty osmitelné stezky. Já jsem to takhle jako udělal takovou syntézu. Takže správné nazírání, to znamená jakoby správné vize světa, jako správná jakoby, řekněme, informovanost a interpretace těch poznatků. Odhodlání, to znamená právě ta motivace, to znamená, jestli člověk jakoby opravdu chce, jak říkal Marx, jo, nejenom jako vysvětlit svět, ale změnit svět. Pak správné mluvení, to není to, co předvádím já teď, to je vyhýbání se jakoby trash talk, nějakým prostě rough, nadávkám a tak dále, ale především jako vyhýbání se právě konfrontační mluvy. To znamená, že vlastně člověk například podle těch pravidel nesmí jakoby pomlouvat nikoho, když tam není a tím vytvářet rozkol mezi lidma, jo, například. Takže jako a tak dále. Takže správné jednání, teď už si přesně nepamatuju, ale myslím, že to zahrnuje právě jakoby ten soucit a to dávání, tu štědrost. Jo? To znamená, že vlastně pomáhat jakoby lidem. Správný život větě předpokládá naopak jako neškodit. To znamená, že vlastně neprovozovat taková zaměstnání, která jsou vyloženě odporující jako etickým principům buddhismu. To znamená neobchodovat s drogama, zbraněma, s lidma, a to znamená v podstatě nezabíjet, že jo, zvěřáta a tak dále, jako třeba řezníci a tohle, takže všechny tyhle jako to, co všichni ti kšátriové, že jo, který tenkrát v Indii prostě jako tak všichni automaticky měli smůlu a tím pádem jako to bylo takový docela pro ně nepříjemný, jo, ten buddhismus, když Buddha sám pocházel z rodiny, jakoby podle jedné verzi, teda, že pocházel z rodiny válečnické. Tak, správné snažení, to je vlastně, to je snaha, jde o snahu se trvat v tom svém rozhodnutí, jakoby zůstat u té budovské cesty. Správné rozvažování, to už je zase, to je to, čemu u nás se říká mindfulness, to znamená jakoby rozvážný přístup k věcem, jo? To je jakoby, jako na západě jsou tyhle jednotlivé aspekty jako známy, ale oni jsou trošku možná vytržené z kontextu. Třeba hodně se mluví o mindfulness, ale třeba nemluví se o tom správném živobytí, jo? To je right livelihood.
Takže zvažování to je to mindfulness a soustředění to je právě jako ta introspekce. To znamená, že musíme meditovat a musíme jakoby poznat tu svou budovskou podstatu, abychom jakoby to všechno. Takhle budeme-li to všechno dělat, jo? To znamená, budeme tím pádem praktikujícími buddhistama a tím pádem jakoby měli bychom teoreticky, jo, podle předpokladu, jakoby ten svět jakoby zlepšit, jo, a k tomu přispět. Dá se s tím souhlasit, nesouhlasit, rozhodně buddhisté si to myslí, jo? Prostě, že budou-li to nasledovat takto a týká se to buddhistů úplně všech. Je to taková prostě cesta evolučně. Řekněme, sázka je na to, že prostě ten člověk, který tohle to provozuje, tak jednou dospěje k tomu, že vlastně na něm jako záleží, na tom, co dělá a možná jednoho dne prostě jako bude chtít se stát takzvaný bodhisattva, to znamená jako pomáhat jiným od toho utrpení. Ale může se také stát, že zůstane v úrovni například jako Pratyeka Buddha, takzvaný, což je vlastně, Pratyeka Buddha je osamocený Buddha, takzvaný. To je člověk, který mu je z hůry dáno prostě to odsvícení, on s tím žije a vůbec jako z toho nic nedělá jako, a z toho jako nic dobrýho jako proti ostatní nevyplývá. Takže tohle je ta evoluční cesta, o ty jsme mluvili. Já zase mám větší zkušenost s tím zeleným buddhismem, zejména ze školou Rinzai, a právě vidím jako revoluční cestu v tomto smyslu právě to náhle osvícení, o kterém už mluví se od těch sutrách, ale Buddha, například jako první příklad to, co zažil on, ale největší jakoby důraz na to začíná být až s Mahajánou. A ještě větší důraz to má prostě právě v tom čínském buddhismu nebo Lichhánu. Ačkoliv tam bylo víc čínských škol, ale Lichhán je jedna z těch, co přežila a existuje dnes. Takže je to v podstatě, co znamená náhle osvícení? To je právě náhle jako prohlédnutí, jako realization, jakoby dosažení toho stavu, kdy prostě opravdu vidíme věci, jak jsou. A tohle je zkušenost, která je naprosto známá, nebo částečně považována za mystickou, která je známa naprosto ve všech jakoby směrech náboženských, duchovních a tak dále. Existují popisy tady toho stavu prostě jak na západě, tak na východě, tak třeba v islámu. Jako například z evropských filozofů k tomu nejlepší popis najdete u Andreho Bergsona, což je docela překvapivé, protože on jako v buddhismu to moc nevěděl, ale měl naprosto správné jakoby nazírání tyhle problematiky. Takže jo, já jako doporučuji tu revoluční, tam je to z legrace napsáno, že doporučuji tu revoluční cestu, protože moc času není, takže jako bychom fakt jako museli trošku jako se opravdu probrat. O ty Grety Thunberg, to je samozřejmě jako pochybný, ale víte, že, nebo aspoň co jsem slyšel já, že vlastně, že ona jako když dozvěděla se vlastně, jako uvědomila si rozsah té klimatické krize a toho problému, tak údajně během roku nějak nemluvila. Jo. To je jako z hlediska jako, že prostě nějakých dětských psychologů, to je rozhodně porucha osobnosti. Z hlediska buddhismu to je naprosto logický důsledek prostě satori. Jo. Prostě člověk je natolik fyzicky otřesen, že vlastně dějí se s ním různé věci. Jo. Jako jedna z nich může být i tahle, jo, třeba jako Buddha, že jo, málem se vyhledoval k smrti, než dosáhl osvícení, já nevím, prostě Bodhidharma se díval prostě údajně teda 9 let jako do zdí, jo, prostě jako, takže jako Greta nemluvila 1 rok, ne, to je ještě dobrý. A takže, jo. Takže, ale to je takové, jako jak říkám, pro zasmání spíš, jo, jako nebudu tvrdit, jako, jak jsme měli tu hladovku, jak tam chodili lidi kolem a říkali, no, ta Greta, ona asi nějaká jako mimozemšťánka, že jo, prostě to, jako, to bychom sami jako nebyli tak lidi jako schopni vyprodukovat takovou osobnost. A to byli ti naši zastánci, jako, jo, kteří nám fandili, říkali, a co myslíte, ona je, že jo, nějaká mimozemská bytost. Určitě. Hlavně nás podporujte, ale jako, tak já nebudu jít tak daleko, abych to tvrdil. Můžu jenom se zeptat? Ano. Mě jenom teď napadá vlastně jakoby takový ten okamžik toho nějakého trpení, kdy ten člověk vlastně nemluví, nebo je prostě opařený, může třeba dojít do nějakého stavu, nějaký paniky. Ano. Jo, to je můj příklad. A ty jste na začátku vlastně říkal, že to vlastně jako je neproduktivní stav, který je, ale zároveň, já jsem třeba tím stavem jako prošla, trvalo mě asi měsíc a vlastně jakoby ve finále, ale mi přišel jako extrémně produktivní, protože vlastně jediný způsob, jak vlastně se z toho stavu dostat, tak bylo právě jakoby změnit perspektivu a začít vlastně, vlastně se vysvobodit z utrpení vlastní mysli a zároveň teda jako začít jednat, jo. A tak mě jakoby napadá, jestli
jakoby, to utrpení nebo tadyhle ten stav, ten šok, jestli to je jako něco, co by vlastně, já si jako myslím, že by to měl mít každý, že by každý měl k tomuhle šoku dojít. Akorát, že pak je průser v tom, že jako ty lidi nemají, že většina z nich se nedostane právě k tomu, aby je někdo jako provedl tím, aby je provedl vlastně až do té jako proaktivní fáze. Jo? Že třeba, jak třeba my máme často konflikty s Honzou Krajhanzlem, který vždycky říká, jako, že se lidem nesmí právě ta pravda takhle jako bez obalu říkat, protože oni pak zůstali vlastně v tom šoku a nic by nedělali, nebo by prostě už naopak se chovali jako destruktivně. Tak mě napadá, že by bylo super, kdyby vlastně se všichni dozvěděli tu pravdu, ale pak by jim byla nabídnuta právě tato nějaká guidance. No jasně, tak jako já s tebou naprosto souhlasím, dokonce jako já ještě v tom jako jsem ještě radikálnější, samozřejmě jako nemůžu to navenek říkat, jo? Že prostě, že každý by prostě měl jako zamyslet, tam existuje nějaké takové řečení prostě, že pokud člověk aspoň jednou za život nepomyslel na sebevraždu, tak je hovado, jo? Jako já tomu samozřejmě věřím, prostě, ale jako jsou že jo, různé jakoby, takhle, já myslím, že jako určitě ten buddhismus jako je tady právě pro ti lidi, kteří opravdu jako trpí a vědí, co to je. Jako, protože pro lidi, kteří vlastně, jak říkám, žijou v tom takové polobožské iluzi, že všechno jako víceméně rock'n'roll, a tak jako to je blbý. Jo. Prostě opravdu utrpení může být opravdu produktivní a jako utrpení jako je určitou známkou, řekneme, jako ano, určitý takový ty přemýšlivé jakoby povahy, jo, prostě jako to znamená, že ano, lidi, kteří jakoby prošli nějakým psychickým otřesem ve svém životě, jo, že strašně často, no to je obecně známo, jako že dají si třeba na náboženství tak dále, jako existují n příkladů, ale buddhismus je takhle, existuje řečení také buddhistický, že týká se to všech, jo, tohle učení, nicméně každému to nedojde. Takže svým způsobem utrpení může být tak příznak těch vyvolenosti. Aha, Andrea. Já mám takovou hypotézu, že se to týká lidí, kteří mají už jako zesílenou určitou vnímavost. A je u nás vlastně velký spektrum v té společnosti lidí, kteří mají velmi silné obrany a tuhle tu vnímavost vlastně vytrénovanou nemají. To znamená, že k ním opravdu nedotýká rozsah toho problému, protože jejich psychika udělá. A domnívám se, že to je právě způsobeno právě tím nějakým jako závažnějším psychickým utrpením nebo nějakým prostě s něčím se v životě už ten člověk setkal, co tu vnímavost vlastně v podstatě jako vytrénuje. A druhá moje hypotéza je, že vlastně lidi, kteří si uvědomují klimatickou krizi, tak mají tady tu jakoby ten alarm vlastně se jim spouští mnohem dřív, než ostatní části společnosti, že jsou tak, já nechci říct, že jsou jako slepí a hluchý, ale prostě jedou si svoje. A to jim jakoby nic moc jakoby neohrozí a vlastně ty lidi, kteří jako vnímají tu klimatickou krizi, tak mnohem rychleji vlastně zareagují na nějaké ohrožení. Mají mnohem citlivější amygdalu. Ano. Jo? Amygdala, to je tak krásné slovo, ono zní tak sanskrtsky, jo. Ale tak jako amygdala je to něco jiného. Amygdala je přece plazní mozek, že? Ano, plazní mozek. Právě já bych jako naopak jako řekla, že vlastně ty vlastně, co tady říká, jako my se toho dotkneme. No ale ten pocit ohrožení není racionální. Jasně. Ale vlastně jako Buddha říká, že člověk má vlastně tu možnost, tu kognitivní, protože má vlastně tu šedou půdu mozkovou, která mu umožňuje vlastně krotit ten savčí a ten ještěří mozek. Přesně tak. Plazí mozek vlastně jako je spíš u těch, kteří jednají podle vlastního zájmu, to znamená jednají impulzivně, instinktivně a tak. No a my právě se k tomu dostáváme, protože jako je to všechno logicky, takže my nemůžeme se jako nedostat k dalšímu bodu. Tady jsme u té sobeckosti takzvané a u toho jakoby jádra problému. To je to, co vlastně odlišuje buddhismus od dalších indických filozofických škol a vlastně, a nejenom indických, to je vlastně popření existence já, neboli jako v tehdejších termínech anatman, takzvaný. Atman to je něco, co se dneska překládá jako duše
A buddhisté jako vlastně jako jedině přišli s tím, že to je nesmysl a že vlastně žádná podstata individuální neexistuje. Nejenom teda u lidí, ale i u věcí světa. Samozřejmě tam jsou jako celá škála, jakoby, jak to můžeme nastavit, řekněme, tohleto vidění světa může to být už na jedné straně bude úplný iluzionismus, jo, který prostě řekne, že prostě, že jako to všechno je vlastně takový ten produkt vědomí. A na druhé straně samozřejmě jsou ti současnější podoby toho buddhismu, jo, zejména jako toho západního buddhismu, ten naturalizovaný, který samozřejmě jakoby pracuje s tím, že samozřejmě žijeme v materiálním světě, ale jako i mezi tím, že jo, třeba v té Mahajáně prostě uznání reality utrpení, jo, prostě, že jakkoliv ta realita je prostě, řekněme, duchovní povahy, nicméně prostě je to realita. Jo. Ale to jsou takový, je to dost složitý pojem, ale prostě základem této myšlenky je právě opravdu odmítnutí prostě nějaký existence nějakého já. Já vlastně je iluze, určitý konstrukt, který vlastně je vytvářený podle různých teorií různě, tak jako třeba ten základní teorie existence 5 skandh, to znamená těch jakoby smyslů, který máme my, to znamená jakoby to vnímání a tak dále, plus ještě 6 skandha, to je vlastně vědomí, viđňána, to je jako zvláštní prostě ještě druh, který když se sejdou dohromady, teprve tehdy vznikne prostě něco jako osobnost, jo, která vlastně jakoby se tak jako takovou vnímá, něco jako subjekt. Jo. Jako ta otázka je příliš asi komplikovaná na to, abych jako teď to nějak porovnal s tou západní filozofií. Můžu říct jenom to, že vlastně problém subjektu je jeden z centrálních ty západní filozofii a že v postmoderně, že prostě nabízely si různé jakoby varianty, ale prostě myšlenka, že subjekt je něco konstruovaného prostě jako ať už v rovině jazyka nebo v rovině nevědomí a tak dále, vlastně není tak cizí, je to myšlenka velice současná, až na to, že vlastně na západě je to myšlenka poměrně nová, zatímco jako z hlediska buddhismu to už je myšlenka poměrně stará. Takže vlastně, ano, subjekt je problém, jak říkám, já to tam mám popsány jako vlastně, že vlastně identita, to je to, co vnímáme jako, že to jsme my vlastně, to řekněme, nejvlastnější, tak ve skutečnosti jako není v podstatě to nejvlastnější, je to naopak to, co je společné. Každému všichni máme nějakou identitu, vychází to vlastně z potřeby nějakého zařazení se, vychází to z toho, že jsme vlastně kolektivní bytosti, lidi jako druh a v podstatě patří ke kolektivu, rozeznat, kam patříme, kam nepatříme, je pro nás jakoby otázka přežití. Takže vlastně na základě toho my vlastně vytváříme tu svou jakoby identitu. Vlastně identita je vždycky sumo prostě nějakých jakoby afinit. Teďka řeknu nějakých to jako, no tak existuje nějaká že identita národní, náboženská, co si, kde si tohle, to jsou všechno takové velké že, komplexy. Z hlediska jako evoluční biologie to se ještě vysvětluje ještě jinak. To už je jako, tam nějaký teďka prosazuje se nějaká teorie modelu. Tak, no, modulu. Takhle, teorie modulu, že vlastně jako, že otázka, že jo, kde přesně jako v mozku se nachází vědomí, že jo, prostě dneska odpovídají, že tam jako, že to je nějaké skřížení právě několika jako modulů různých jako psychických, které jako se nahozují podle situace. Takže to je jedna taky z teorie. Ale prostě to jsou takové zajímavé paralely, já o tom jako v podstatě nic moc nevím, ale prostě vím, že lidi, kteří se tím zabývají, tak jako jsou často překvapeni, když narazí na tyhle teorie už v buddhismu, si řeknou vážně. Jako, že jako, není to v rozporu, řekněme, s těmi současnými poznátkami, tahle teorie. Takže tohle víceméně jsem řekl. Ještě jenom řeknu, jakoby, jo, takhle, pokaždé, když se s něčím identifikujeme, tak se vlastně identifikujeme jako nějaká jednotka, jo? To znamená, že vlastně, že patříme k nějakému větší množině, jo? Prostě k nějakému kolektivu. A pak samozřejmě, když naopak, druhá strana ty jakoby semiózy, řekněme ty identifikace, je když kolektiv nás identifikuje. To znamená, kolektiv nás vždycky také identifikuje jak jednotku, v podstatě jako věc, jo? To znamená, že vlastně je schopen prostě určit třeba naše nějaké biologické příznaky, prostě když jako mrtvole, jo? Když se pozná prostě v tomhle tom, anebo nějaký prostě že geny, prostě říct, že máme ten a ten gen a tak dále. Nicméně jako identifikuje nás jako určitou že jo, jednotlivinu, já nevím, jak to říct, ale ne jakožto člověka, jo. To je důležité si uvědomit, protože my pro sebe jsme subjekt. A vlastně co to je, že jo.
jako čím se lišíme. Jo? Takže vlastně problém je, že ten pravý subjekt, to je teďka budu vypůjčovat od Bergsona, že vlastně pravý subjekt není to, co nám tvrdí, že je subjekt. Takže jako suma identit není prostě právým subjektem. Právým subjektem je cosi transindividuálního, prostě co je v každém z nás. Buddhisti tomu říkají budovská podstata, Buddha mind takzvaný, a to je právě jako, to je předmětem osvícení, jo? Že vlastně že Buddha mind jako povstane spod toho námesu z těch jakoby umělých identit a konstruktů, které jsou společnosti vnucování. Já jenom řeknu o těch negativních prostě aspektech té iluze toho já. Jenom ještě Ano. tam jak je to, a bereme to moc vážně, ne jako děti, Jo. jako myšlení jak. Ti řeknu, no to jsem dopisoval už na poslední chvíli. Takhle, děti nemají přirozený pocit identity, že oni jako různé identity zkoušejí, aspoň to, co jako já se pamatuju, úplně není problém prostě jakoby si identifikovat s různýma jako věcma a neustále prostě měnit, třeba když je nějaká jako roleplay, jo, jakoby taková, třeba já i na dceři teďka pozoruju, že ona prostě je schopna během vteřiny prostě prohodit jakoby postavy a zpátky, jako, to je úplně jedno, nebo respektive pamatuju si z vlastní dětství, prostě stotožnění se s nějakou fiktivní podstavou prostě je naprosto běžná věc, jako součást nějaký hry, takové, který člověk sám sebou hraje, nebo jako něco hraje s ním. Nicméně problém, jak říkám, nastává v tu chvíli, když to začneme brát vážně a když prostě ta naše identifikovanost sama s sebou přirůstá takzvaně přes hlavu, jo? Že prostě, že ti požadavky společnosti opravdu bereme vážně jako ten náš jako primární úkol v tom životě, dostat se tím jakoby nějakým výzvám a tak dále. Takže tím pádem prostě se dostaneme do té nesvobody. Jako vnímáme, ale právě to vnímáme jako to svoje vlastní. Jo? To je takzvaná ta interiorizace právě toho jakoby kategorického imperativu, jo? Že vlastně to fakt vnímáme jako vlastní hlas. A jako není to jako vlastní hlas, důležité je právě pochopit, že prostě no a jak říkám, ti problémy, co to přináší s sebou, jako neznalost tady tyhle věci. To jsou právě to, že prostě fakt jako skáčeme na lep tomu kapitalismu, nebo tomu toxickému systému, jako prostě to co kritizuje Žižek, jo, prostě říká jako be yourself, enjoy, tohle jako funguje to na puberťáky báječně, právě protože oni jako z biologického hlediska jsou jako velice na tohle, že jo, jako opravdu to já je pro ně jako na prvním místě, protože jako je to logicky, to já je taková jako nádobka na gen, jako na přidání genu a prostě tím, že budu jako vyskakovat, tak má jako větší šanci prostě na to, že se najdou prostě partnera pro tohle další přidání, takže vlastně, jak říkám, není to filozofie pro puberťáky, ale svým způsobem jako ta naše pubertální mentalita v kapitalismu je zamrzla, že jo. Oni nás jako furt nutějí prostě být do nekonečna mladý, prostě do nekonečna prostě se jako užívat, že jo, prostě a já nevím, v tom jako užívat ve smyslu kupovat, jo. Takže začínáme kupovat už jak děti prostě a pak přijde krize středního věku a asi koupíme motorku prostě, ale wow, to je ta svoboda, že jo. Easy rider, jako. Takže teď jdeme dál. Jo, to já je právě považováno za zdroj jakoby těch jedů, jako ze špinní mysli. To je ten egoismus, o kterém pak už mluvím. A hlavně ty touhy, jo. Prostě, že vlastně touha jako, co říkal Lacan, jo, že prostě moje touha, prostě to je zvnitřněná touha druhého. Jako nikdy to není prostě moje vlastně touha, jo, to je ten dobře ptít A, takzvaný. Je to složitá teorie, já tomu taky moc nerozumím, jo, ale jako, když jsem to četl, tak jsem pochopil, že je to něco paralelního, co jako vlastně se snaží ta západní filozofie nějakým způsobem reinterpretovat jako teďka, jo. Ne jako teda v buddhismu většinu z nich nic neví, oni to vědí jenom ten povrch. Ale jako chci říct, že právě ten craving, on je velice ošidný, protože z podstaty je nenaplnitelný, jak víme z těch prvních 4 pravd. Takže vlastně ten craving je neustálý. Prostě není nic, co by se mohlo stát, abychom přestali toužit. No, kromě teda jako nirvány a sice no a z těch 3 jedů samozřejmě vyplývá ten egoismus, který vlastně je nejenom individuální, teda pozor, ale právě na základě té nutnosti identifikace právě kolektivní. No, to znamená, že prostě tady ten kmenový, národní, vidíte to, náboženský pohlání, jako všechny tyhle věci vyplývají z nějaké právě identity a z toho, že prostě, že moje prostě skupina je jako lepší než ta jejich, jako z my oni prostě, tyhle záležitosti. Tak. A půjdeme dál. A představíme si, že právě došlo k tomu osvícení a že my jsme tyhle věci jako uvědomili a jako přijmuli jako za své, řekněme, jako ale nějakým způsobem, jo? Jsme uchopili, ať už na základě buddhismu, ať už na základě jiného duchovního učení, prosím. Já se ještě chci zeptat, jak to bylo právě, že
Já to vrátím. No to s tím tribalismem a No. nacionalismem, tak mě jako docela překvapilo to, jak teďko nedávno Dalai Lama řekl, že by jako neměli prostě všichni uprchlíci, co jdou do Evropy, takže by jako měli Evropu nechat Evropanům a že by se pak jako měli po nějakém čase zase vrátit a nechat tu Evropu. To říkal, jo? No jako já nevím, jestli to prostě byl nějaký hoax, ale prostě vyšlo to v několika článcích, já nevím, jestli to někdo četl. Jo, bylo to nejprve šlo jenom jako takový palcový bulvární titulek, který jako nechte Evropu Evropanům a potom časem se vlastně vyjevilo, že to Dalai Lámovo vyjádření je vlastně velice pragmatický. Poskytněte pomoc uprchlíků, odvlečte je, nasyťte je, ale vytvořte podmínky, aby se mohli vrátit. No, jakožto člověk, který žije v exilu už prostě kolik, 50 let, zná ten Dalai Lama, on velice dobře ví, o čem mluví. On opravdu žije prostě od těch 50. let, od konce 50. let prostě v té Indii, že jo, v těch situacích uprchlických táborů. On ví prostě, co ti lidi potřebují, ví, jak touží se vrátit do Tibetu, že prostě do teďka byly, že jo, debaty o tom, mají dostat občanství v Indii, nemají dostat občanství v Indii, že jo. Právě teďka, že jo, Indie se rozhodla, že bude udělovat svoje občanství prostě jak těm jako Pakistáncům, tak i tedy těm Tibeťanům. A Tibeťané jsou proti tomu, protože oni říkají, aha, takže vy nám chcete dát jako tohle a tím pádem, jako abychom se vzdali ty jako představy o návratu do vlasti, jo. Takže prostě budeme z nás Indové, jo. A my to nechceme. Takže prostě to je jako určitě Dalai Lama v tom smyslu ví, o čem mluví a samozřejmě jako není divu, že se pak ukázalo, že on to myslel jinak, jo. Takže jako, no, tak pojďme dál. Já ještě teďka... No, klimatická krize nám všem zaváží ještě, jo, to jako, no a jak říkám, představme si, že prostě jsme došli k tomu pochopení a vlastně co můžeme očekávat od toho, co se stane, jo, jako, no, jako většina, řekněme, intelektuálů tak to propásne, že většinou to neví, protože jim to přijde, jako, že oni vlastně žijou neustále v tom přemýšlení, asi to nevšimnou. Ale jako normální člověk, jako intelektuál, měl jako zažít něco jako takový opravdu jako psychický otřes, anebo poznat aspoň, že se stala nějaká, něco se s tím děje, že nějaká jako taková ta radikální proměna, jak říkám. A opravdu je to až komický, nakolik prostě opravdu se dá, jakoby ti hodnoty proměňují se v ten svůj opak. Jako já to můžu jako dosvědčit jako na... To neznamená, že všichni ty věci byly vlastní původně, ale jako víte, existuje rozdíl mezi intelektuálním pochopením, že něco je správně a mezi tím, že uvěříte, že něco je správně. To například já vemu ten princip jako sexismu, feminismus, jo, například. Jo. Jako všichni prostě jako chceme být feministy, že jo, prostě, protože jsme ty správní jako levicovi to, ale jako jsme skutečně feministy, jako myslíme si to o sobě, jo? Nebo jako rádoby, jo? Chceme, ale prostě kolikrát prostě nám to prostě nejde, jako v mém případě to taky určitě nebylo, nebo takhle. Jsem feminista, dokud čtu nějakou feministickou knihu, prostě jo, pak přijdu domů, prostě si chlám poněkovat. Takže jako zatímco, jako v případě, když jako to osvícení jako nebo máte, nebo prostě už prostě přestáváte o tom pochybovat, takže vlastně jako všichni ty vaše zábrany, nějaký prostě tam nánosy opravdu toho, ty vaše zkušenosti životní, která prostě, že jo, byla jako byla, ale nebyla nutná, že jo, z nějakého důvodu. Takže to je taky důležité pochopit, že prostě tak prostě najednou prostě vám připadá úplně jako nerelevantní, jo? Že prostě naopak opravdu teď už nevíte, že máte být feminista, a teď prostě víte, že jste, jo? Ani nepřemýšlíte, jako jak je to možné, jo? To samé jenom prostě rasismus, nebo prostě přestanete třeba žárlit, jo? Jako to takové zajímavé, jako jak je to možné, ale je to nemá. No, takže je to proto, že, jo, i ten pocit té svobody, jak jsem říkal, velice doporučuji toho Bergsona právě v té Čas a svobodě, jak on to popisuje, je to neuvěřitelné, pravděpodobně měl jsem nějakou zkušenost. Já jsem o tom jako měl jednu přednášku také a je to vlastně jako nejbuddhističtější knížka vlastně jakoby západní filozofie. A opravdu on tam jako ukazuje, jak souvisí tohle vědomí, jiný způsob uvažování, jak souvisí právě s tím pocitem svobody, jako vnitřně. To jsou věci, které jako už vědí, že na tom východě, že ti zenové mníši, kteří se chovali, že takovým způsobem, jako, že připadali ostatním, že jsou blázni. Nebo jako dneska jako třeba takový, jestli znáte případ toho Jima Carreyho, že on jako Jim Carrey najednou se začal chovat jinak, prostě najednou jako něco se s ním evidentně stalo, on začal jako říkat věci, které byly v rozporu nebo v kontrastu prostě s tím, co bylo předtím, a oni začali jako říkat, to je blázen, že prostě podívejte, on chová se jako blázen, jako mluví upřímně na kameru, že jako
to se dělá jenom blázen. Takže jako často ta jako svoboda, ten svobodný člověk jako je pohoršující jako vůči té společnosti. A to je vlastně taky citát z toho Easy Rider, jestli tam říká Nicholson v jedné scéně, jako prostě, že vlastně tahle ta společnost má jako plnou hubu kecu o svobodě, ale ve chvíli, když vidí skutečně svobodného člověka, tak prostě začne vyšilovat a vlastně udělá všechno, aby ho zavřel. Takže to je právě ono. Takže jako další bod, to je pochopení, že všechno souvisí se vším, to je taková vlastně teorie toho tíčního tchání vlastně. Jako, a nebo taky ona vychází jakoby z té buddhistické představy, že vlastně neexistuje žádná podstata. Že vlastně, oni tomu říkají compound things, že vlastně všechny objekty ve světě jsou víceméně, a obzvláště složité objekty, ne tak složité, jak je člověk, oni jsou vlastně složené zároveň, jo? Nejenom složité. Takže prostě jsou-li složené, to znamená, že jsou závislé na těch ostatních, na těch svých součástech. A tím pádem nemůžou být něčím původním nebo nevím, věčným, trvajícím, skutečným. Jo? Takže vlastně tím pádem vlastně ta dichotomie subjekt-objektní je opodstatněna jenom do jisté míry, jenom z čistého hlediska, protože když nahlížíme prostě ten subjekt jako součást nějakých jakoby prvků, jako třeba, že člověk je se 70% voda, jo, tak jako prostě buddhisty jsou tak jednoduchí, že si říkají, kurňa, jsme ze 70% z vody, tak se kurňa máme starat o to, co plave v oceánu. Jo. To zní jako šílený syllogismus, ale to prostě tak je, jako, protože jsme-li z vody, to znamená, že jsme výsledkem toho prostředí, toho biologického, řekněme. Jo? Takže jako ano, všechno souvisí se vším a jo, a tohle je to známý princip samsára nirvána, jo? To je takový čistý mahajánový princip, s kterým přišel Nagarjuna, ale já ho trošku jako si dovoluji obrátit. Jako. Tam je důležité pochopit nejenom, že prostě samsára to je jakoby to naše zrození, ten koloběh těch utrpení, strasti a tak dále, to co je každodenní život prostě. Jo? A nirvána to je právě ten opak, to je taková jakoby nadnesenost. U buddhistů, teda u zenových, anebo i u těch mahajánových buddhistů, ta interpretace je taková, že nirvána je samsára, že vlastně to nejsou dvě různé věci, ale že vlastně můžeme jednu zažít díky druhé a vlastně ta nirvána je možná jenom jako tady a teď. A to znamená, že vlastně, jak říkal jeden z zenových mistrů, který cituje v té své knížce, není buddhismus mimo světské věci a světské věci mimo buddhismus. To znamená, že vlastně to není jako nějaké náboženství o tom, že prostě něčeho dosáhneme na té úrovni osobní. To je prostě o tom, o té interakci s tím naším světem. Jo? Takže vlastně ta interakce je nutnou podmínkou, abychom tu mohli zažívat. Jo? To znamená, že prostě nirvána je tady a teď a jsme-li správné buddhisty, tak musíme jednat, nejenom teda se vznášet. Jo? No, takže vlastně, jak vidíte, jako v těchto tvrzeních se překonává ten princip duality, který je vlastně jakoby v základě jako toho západního myšlení, že jo, prostě dobro, zlo a tak dále. K tomu principu neduality se řekne advaita v sanskrtu, což jasně. Jo, no a tak dále, tak dále. O těch mladých lidech už jsem říkal a o tom, že prostě mít děti je z tohoto hlediska užitečný, protože jako když člověk jakoby když má dítě, tak najednou prostě opravdu to může být jakoby spouštěčem toho osvícení. Jo? Já jsem slyšel spoustu lidí říkat, že prostě, že to je takzvaný eye-opening experience, jako doslova, a že prostě fakt jako ti lidi pak se dívají jinak na ten svět. Jo? Najednou prostě, což je pochopitelné z biologického hlediska, že oni prostě najednou dostanou úplně jiný biologický úkol, než to předtím. A najednou vůbec na to nejsou připraveni, vůbec nevědí jak, mají se od někoho starat a jako, že jo. Takže jako, jako doporučuju. No. Tak, jdeme dál. A není to nutné. Tak jako můžete buď a nebo můžete taky do kláštera třeba. Tak, teďka jako budu říkat jenom o těch menších aspektech tady toho jako procitnutí. Jo, takže to znamená, jako padne-li nám to sobectví, že jo, tak jako začneme se dívat na ty věci jinak a podle buddhismu uvidíme je tak, jak doopravdy jsou. To znamená bez té clony, ty naše jakoby osobnosti takzvané, které jako nám tomu jakoby překáží. Takže tady trošku se týká právě těch našich vnitřních věcí od XR, že vlastně
Jo, my tam mluvíme o tom toxickém systému, prostě, který vlastně jako říkáme, proč vlastně ten systém je toxický, jako to mě otázka, jo. Jako ten systém je právě toxický, protože my žijeme v zajetí toho, ty falešné představy už od doby, nevím, Hobbese nebo i Adama Smitha, že jo, nějaký neviditelné ruky, nějaký prostě předzjednané harmonie, která vlastně jakoby je nám zajištěna tím, a že když každý budeme sledovat vlastní zájem, tak z toho prostě budeme těžit všichni, to nám bude prospěšný. Takže takhle jsme v těch představách žili už kolik 300 let a teď vidíme, kam jsme s tím dospěli. Jo. Takže vlastně opravdu pro nasledování jako každého jednotlivého sobeckého zájmu opravdu funguje, akorát ne tak, jak si myslí Václav Klaus. Že? Takže jako funguje úplně průběh. A teďka jakoby, samozřejmě je třeba to změnit. Jenže prostě ono se to bude měnit těžko, protože, jak říkám, spousta těch věcí, je ta knížka, že jo, od Dawkinsa, myslím, ten The Selfish Gene, spousta těch věcí je opravdu geneticky, biologicky zakotveno. A vlastně byly doby, nebo vlastně po většinu té historie prostě toho lidského druhu, být jako svině, sobec, prostě podrazák a jako, ono se vyplatilo jako z hlediska jako předání genu, jo, prostě být sobecký a vůbec, protože, že jo, jako, anebo takhle sledovat těsně tu skupinovou identitu a tak dále, takže je to pochopitelné svým způsobem, jenže prostě to, co říkají ti evoluční psychologové, nebo ten Robert Wright, o kterém už jsem dneska mluvil a tu jeho knížku doporučuji, že vlastně jsou věci, které jako se sice vyplatily během evoluce, ale dneska už se nevyplatí, jo, nevyplatí se prostě jako se navzájem vybíjet, prostě, jo, protože, nebo jako, jo, jak dneska jsem říkal ten příklad, že prostě tak jako, když dva chlapy soupeří o jednu ženskou, tak ten jeden myslím, tak já ho asi zapíchnu, že jo, a teď získám 100% šanci prostě na tu prokreaci a tak dále. Jenže co když ten druhý chlap je Einstein třeba, jo, jako náhodou, a já jsem prostě úplný kolado, jako, který vůbec neví, jo. Takže jako jsou věci, které opravdu jako dneska už jako přestávají fungovat a žijeme podle mě teda v té takové té době, kdy vlastně zase se začne měnit ta naše jako episteme, jo? Protože jako episteme je taky dána určitýma hodnotama, že? Nebo tak to představa o tom, jak ten svět funguje a co je v něm jakoby důležité a co není. No tak ti poznatky, že jo, které máme dneska i o té klimatické krizi, to všechno jakoby začne měnit. I ty teorie psychologické k tomu přispívají, všechno možné. Takže jo, i ta globalizace nakonec, že jo, to, že jako to prolinání toho východu s tím západem a tak dále. Takže já myslím, že se to jako bude měnit, ale jako musíme pochopit, že ta krize je mnohem hlubší než jenom environmentální, jo? Že prostě, že ta krize, že to je opravdu krize celé společnosti a celé civilizace, která se jako projevuje jakožto klimatická krize. Ale jako je to prostě, no, jsou to prostě dvě věci, které navzájem souvisí. Takže vlastně bojujeme-li proti jednomu, nutně musíme bojovat proti tomu druhému. Jako to nejde, to co občas říkáme, prostě, že sociální spravedlnost a klimatická spravedlnost jako by měly být jedno. Ano, oni jsou jedno, ale jako na mnohem hlubší úrovni, než si možná myslím. Jo? Ne na té úrovni, že prostě kdo je zelený, tak ten je zároveň rudý, jo? Jako, ale právě na té úrovni, že vlastně jakoby je-li prostě země nějakým biosystémem, tak jako musí mít nebo směrovat nějaký rovnováze. No, že mě vlastně přijde, že super, že to říkáš, protože vlastně Extinction Rebellion je pro spoustu lidí atraktivní jako hnutí z toho důvodu, že právě není jako politicky úplně nějak jako zaškatulkovaný, že vlastně se tam, dokonce jsem slyšela, že spousta lidí prostě, co přistoupili k Extinction Rebellion, tak tam šli z toho důvodu, že třeba jiný hnutí, jako třeba ty jsme my, na ně prostě bylo moc levicový. A mně vlastně jakoby přijde, že spousta lidí spíš jako vlastně nechápe úplně, jakože se vlastně nemají vybudovanou politickou identitu nebo jakoby vztah k tomu systému a dokonce i tím, jak je to hnutí v Česku docela mladý, vlastně teprve, že poslední rok vzniká, tak hodně lidí tam jakoby tohleto nemá ještě doteď vyjednaný. Ale víš co, tam jsou prostě, že jo, jak i v buddhismu existuje takový příklad, existuje jako absolutní pravda a existuje relativní pravda, takže jako, nebo taktika, strategie, jak říkáme, jo. Prostě já myslím, že XR jako má dost promyšlený to, že vlastně, že si takhle prezentuje. To, že prostě, že samozřejmě žádná apolitická organizace to není, nebo respektive pokud si to někdo myslí, tak jako ať počká pár let a uvidí, jo. Prostě samozřejmě, že klima je politikum, jo, prostě, to je jasná věc.
Ale to, že prostě není nutné to zdůrazňovat, že to je kontraproduktivní, že opravdu není třeba prostě odrazovat, jak říkal Halam, prostě sexisty a rasisty, jo, prostě, protože právě z těch důvodů, že jako všichni jsme do jisté míry tím vlastně postiženi. A není třeba, řekněme, se profilovat ve smyslu, protože jako ta profilace, že jo, taková ta levopráva, ona je vlastně deklarativní a jako nic sebou nenese. Jo? Ona prostě opravdu jenom prostě rozdělí ti příznivce nějakým způsobem a je to jenom vlastně deklarace. Jo? To neznamená, že někdo, když si řekne o sobě, že je levičák, že bude jako víc dělat prospěšné věci jako ve prospěch věci. Jo? On je hlavně musí dělat. Jako, jo? To je důležité. A jak pak bude hodnocený, to už jako věc jako 20. To je právě tohle, co mě... Já nejsem a priori proti jako politizaci toho hnutí. Já jsem proti takové politizaci, která se nám vnucuje už z toho existujícího systému. A to je ten systém, který se tady vytvářel, ty francouzské revoluce, prostě levoprávě tohleto, a jako pojďme si zahrát, anebo prostě, já nevím, jako tyhleti kolem, ty tanečky kolem, že jo, holokaustu a tak dále. Tak tohle ten systém úplně přesahuje, že jo, jako to je No, prostě my bychom byli rádi právě, protože jako, jak říkám, beyond the politics je jeden z požadavků, jako, jo, ale a kam až to může zajít? Já opravdu, takhle, moje představa je o tom taková, že tahle společnost je nějak kdysi římská říše, že ona prostě bude odumírat tím, že prostě přestane fungovat a paralelně vzniknou nějaké struktury, které prostě budou jako sdílet jiné hodnoty, což se víceméně stalo. A když takových jako lidí bude hodně, tak dojde k převrátu, že vlastně to větší prostě pohltí to menší. To znamená jako třeba jak křesťanství pohltilo římskou říši, jo, prostě. Jako ještě před 100 lety prostě jako byli křesťané a otroci prostě jako, že jo, byli krmeni jimi jako ti lvy, ale prostě najednou prostě jako císař řekne jako sorry, jo. Ale to, jako to trvalo přes 300 let, jo. Tohle z toho. My to jako asi pravděpodobně nedožijeme. Co říkáš? My to chceme stihnout za 5 let. My to musíme stihnout, ano, mnohem dřív. A za 5 letku, jako ideálně. Mám pár poznámek, jednu jste mi hned nahrál, jako mně se ta paralela s římskou říší líbí, protože se shodujeme v tom, že každý kolaps římský říše vykládá přesně tak, jak chce. Někdo zatím vidí invazi barbarů. Ano. Někdo zatím vidí přebujelý sociální systém. Jo? Ano. Konspirátoři zatím vidí nějaký olovo v trubkách, který Římany jako zkazilo. Já se shodnu, že je to prostě transformace. Jo? Že to je prostě transformace vyčerpaného řádu, který se transformuje do tzv. Barbarských států. Takže my se tady vlastně můžeme tak jako shodnout příjemně, ale asi těžko o toho přesvědčíme nějakého islamofoba, jo? Který prostě v těch Germánech bude vidět ty džihadisty. Já jsem si chtěl zastavit zpátky, jak jste mluvil vlastně o těch základních principech buddhismu a říkám si, do jaké míry vlastně Islamic Rebellion může praktikovat některé buddhistické zásady, když se o něco snaží, po něčem touží, jak nějakému cíli, který chce mít vlastně velice brzy na dosah. Plus pochopitelně je tady ta naprosto pochopitelná potřeba sebeprezentace, toho já, toho ega. Ať už je to ve formě nějakých sociálních statutů nebo statutů na sociálních sítích, anebo nějaký je fakt jako důležitý mediální zkratky. Jo. Jako, já to nerozporuji, jenom prostě si říkám, jo, jak se s tím jako porovnat, jestli jako buddhismus, asi tak, jak bych to chápal já, že to fakt jako vlastně soukromá individualistická cesta, jak se vyrovnat s klimatickým žalem. A těžko bych jako ty buddhistické zásady chtěl praktikovat něco tak jako kolektivního nebo jako politického. Jo. No právě, že politický jako buddhismus jako se různě jakoby neosvědčil se různýma způsoby během své existence. A nicméně takhle, my jsme to dneska jako měli už ten problém jako nadhozený v té přednášce číslo 1. Já mám říct, že buddhistické zásady. No, vidím z toho právě trošku ten dualismus toho vnímání, že na jedné straně tohle, na druhé straně tohle. Právě to, čemu se říká Aufhebung, jako odstranění tady toho jakoby rozporu, překonání protikladu, že jo, jako toho Hegla, je možný tady. Jo? A právě díky tomu, řekněme, že něco je strategie, něco je taktika, anebo buddhisticky řečeno, něco je absolutní pravda, něco je relativní pravda.
To, že určitá míra sebeprezentace, nebo všechno, o čem jsem mluvil, to, že prostě máme burcovat a opravdu dávat najevo, že chceme prostě ty výsledky a tak dále, to je součást jakoby ty taktiky, bez které nemůžeme být. Jako, to je prostě nutná věc. Nicméně, dneska jsme právě mluvili o tom, že už vlastně, že nesmíme moc přemýšlet nad tím výsledkem. No? Že vlastně, nebo takhle. Chceme-li toho výsledku dosáhnout, a to je vlastně skoro citát Bhagavad Gita, prostě. Chceme-li toho výsledku dosáhnout, musíme prostě zapomenout na ten cíl. To je vlastně základ zenového principu, jestli existuje knížka Zen a umění lukostřelby, jo? O tom, jak Němec prostě přijel do Japonska, teďka prostě 3 roky tam chodil prostě a furt mu to nešlo. Takže ten Japonec mu vysvětlil, že vlastně, jako, protože moc myslíš na ten terč, jako, jo? Ty máš zapomenout na ten terč. A to je to, co myslím, že právě naopak ten buddhistický princip má fungovat v našem případě. Budeme-li vlastně, nebo takhle, představíme si člověk, který bojuje s rakovinou. On jako nikdo mu nedá jistotu dopředu, že přežije nebo zemře. Ale co má dělat, že jo? Musí s tím nějakým způsobem bojovat. To je prostě normálně vybráno. Nebo jedině, když je nějaký, jako má se dobré životní sklony. Takže víceméně my musíme jako si uvědomit, že ano, máme tu rakovinu v podstatě a je to takový selský rozum, že jo, nic víc. A prostě, ale stejně má smysl s tím bojovat. A nevíme, jestli to přežijeme nebo ne. Já nevidím to jako velkou tragédii, i kdyby náhodou, že jo. A už vůbec ne nějaký teravádový buddhista, jo, který právě uvažují takhle, jak říkáš, že vlastně je to celý o osobní spáse a vlastně můžu zameditovat a všechno bude fajn a jak je dopadne vesmír, v podstatě jedno, protože já jsem mimo. My jsme jako angažovaní buddhisty, jsme Mahajánovi buddhisty, to znamená, že nám není jedno, prostě, že lidi trpí, že ten svět se jako vyvíjí a my chceme pomáhat. Nicméně samozřejmě máme ten background jako ve smyslu, že o ty nesnážení se, takzvané, že prostě, no prostě dopadne to líp, když budeme když budeme mindful ve smyslu ne výsledků, ale ve smyslu tady a teď toho konání. To je vlastně, na sobě jsem to zažil naprosto neuvěřitelným způsobem. Já jsem vždycky dřív všechno pokázal, jako jo. Ať už jako když jsem měl třeba mluvit na veřejnosti, nebo prostě protože jsem fakt myslel na ten velký záběr, jako jak to bude vypadat, jak to dopadne a tak dále. Ve chvíli, když se soustředíš opravdu na ten konkrétní úkol, prostě na něco, ne, soustředíš je blbý slovo, protože jako to není o soustředění. To je prostě o určitém prostě odstranění překážek. Takže vlastně ve chvíli, když prostě ti nic nepřekáží, tak ti prostě nic jako prostě podáš ten nejlepší výkon, a to je právě v té knize o tom Zenu a tom lukostřelbě, aniž bys si to přál. Protože já myslím, že právě v celou tu důvodu tihle lidi, psychologové, pracují s těmi sportovcema. Ti sportovci prostě přijdou na ten vrcholný výkon a pokud jako on je úplně jako přemotivovaný takzvaně, což ano, existuje u nás a já vnímám ten environmentální žál jako jeden z projevů té přemotivovanosti těch našich lidí. Konec, hoříme, jo? Pojďme teďka to. A tohle je na škodu. Prostě musíme být jako svým způsobem vyrovnání, jo? Opravdu prostě vědět, že jako ano, jde o všechno, ale my se z toho neposedí. Jo, bych to tak řekl. Že prostě jako to dáme, jakoby. Nebo pak jako smíření, jasně, no, tak to asi neskončí dobře, smíření, ale nebudu se na tom podílet. Přesně tak, přesně tak. Co bude v mých silách, abych na tom měl co nejmenší podíl, jo? A jestli mě prostě potom jako svatý Petr nebo karmický zákony za to obmění nebo potrestají, to už je takový jako benefit. Jo, ale tak jako právě v tom buddhismu zajímavé je, že právě že ta odměna tam žádná není, jako, jo? Že prostě, že jako člověk dosáhneš prostě nirvány, tak už prostě ji máš, jo? V podstatě už, a věřím, že nirvána je samsára, tak ji máš už ty. Nicméně není žádný ráj, jo? Nebo něco. No. Já zde zrovna nedávno říkala někomu, už nevím komu, že moje současná strategie je myslet jako popírač a jednat jako alarmista. Tím myslím jako... No to je krásné. Že vlastně v hlavě si nepřipouštím jakoby tu budoucnost hroznou, protože bych si jinak jako, když si příliš zpřítomňuji v hlavě, tak z toho šílím. Přesně tak. Takže se to snažím vlastně odtěsňovat, ale zároveň jako vím, že to tam někde v povědomí je. Samozřejmě ono to občas protryskává. To je právě ten rozdíl mezi to konvenční, řekněme, jako pravdou a to jako absolutní, jo? Nebo takhle jako konvenčně, jakoby takticky jednaš tak, jako bys byla alarmistka, že jako, ale v duchu samozřejmě říkáš, jak kdo ví, že jak to dopadne. No tady v souladu s těmi jako závěry z panelu, jo, prostě předběžná opatrnost, jo. Mluví se o té metafoře toho letadla, který asi nespadne, je tam pravděpodobnost 5% nebo 2%, jo, což je hrozně málo, ale nikdo by s tím letadlem nechtěl letět, kdyby tam bylo to 1%.
přesně tak. No to je, já zase, že jo, furt mluvím o tom Titanicu, nebo tak, ale to jsou už takové příměry nemoc, řekněme, originální ode mě. Ale ano, ta situace, jak říkáš, jo, že prostě jsme odkázaní víceméně na to, na sebe a není úniku z toho a vlastně. A hlavně nám vládnou lidi, kteří jsou všichni v zajetí těch svých tuch. Jo. Vlastně teď, jo, všichni ty Ano, okolní politici ano, jsou ano. miliardáři, takže to jsou vlastně přerostlí puberťáci, kteří se vyspíš Ano, nedělali ano. nic jiného, než Ano, jenom ano. hromadili a uspokojovali své touhy. Ano. A nikdy se jim to nepodařilo, až došli k tomu, že mají prostě, že jsou nejbohatší muži světa. Jo.